garáže, na čtvrtém místě, umístila police. Děkuji.
Dopo sarete bambini. Regina, così posso esprimere il permesso. Radio Team Polska. Děkuji, dobrý den. Já jsem před chvilkou byl ještě u pana prezidenta, dneska jsem tady teďka, takže byste věděli, jakou úroveň má ta vaše dnešní akce, takže srovnatelná s účastí pana prezidenta Vánek. Ano, je to pravda, já pamatuju jako přípravce ještě, že tady byla škvára a kropil to tady hasičský vůz, když jsem tady hrál. Takže to jsem si trochu zaspomínal, vypadá to tady trošku jinak a určitě k lepšímu. Já bych chtěl říct, že bromovský fotbal je určitě pojmem, já už jsem potom v těch dalších kategoriích, jako byli žáčci, dorostenci nebo muži, už jsem si v Bromovi moc nezahrál, protože pak už jsem hrál spíš okresní přebor, nebo i soutěž jednou chvíli, takže jsem spíš jezdil tady po okolí jako hráč i potom jako trenér mládeže. A jsem taky rád, že tady jsou i děti, my tady s Pavlem Vítkem, s Petrem Vítkem se teď snažíme trochu pomoci přes moji nadaci tomu, aby mládež mohla sportovat a pořád mohla hrát a já si myslím, že to je velmi dobře a zatím samozřejmě stojí i tady vaši slavní fotbalisté a jsem velmi rád, že i Bromov potřeba s rukou, protože bromovský fotbal je určitě něco, co k tomuhle městu patří a určitě má slavnou historii a doufám, že i budoucnost, takže věc se Bromov je daří. Děkuji panu vicepremiérovi Pavlu Olbrákovi. Poprosil bych pana Pavla Hečka, radního Královéhradeckého kraje, aby byl tak hodný a také promluvil v
kvůli lidem, kteří se přišli podívat na dnešní předávání bromovských legend, nebo uvádění bromovských legend do Sítě slávy. Milé dámy, vážení pánové, vzácní hosté, já mám dneska tu velkou povinnost vám tady předat zdravici králové Hradeckého kraje, takže je mi to velice příjemné. 90 let bromovského fotbalu, to je úžasná cesta, když vidím, jak se slaví 90, tak už se na ní těším, až ji někdy budu slavit taky, jestli se jí dožiju. To patří od tomu. Přátelé, bromovský fotbal má za sebou velikou cestu. Když vezmeme ty aktivní hráče, tak to je ty 90 let odříkání potu a potom bolestí těch kloubů a když to vezmeme z těch aktivních členů, kteří zajišťují celkovou tu administrativu, tak bez nich by to taky nešlo. A bez těch všech lidí bychom tady nebyli. Pojďme jim všem za to potleskat. Velký potleskem. Dále své gesty na Králové Hradeckém kraji mám na starosti granty dotace, takže teď tam děláme velikou změnu a budu velice rád, když hodně finančních prostředků bude do sportu. Je to taková moje priorita do sportu jak velkých hráčů, tak i těch malých dětí. To si myslím, že je to nejdůležitější. A druhá moje gesce je regionální rozvoj. Musím vám říct, že mě velice těší, když to v našem regionu tady na Broumovsku máme takovéto výročí a máme tady takový oddíl, který má za sebou takovou historii. Opravdu mě to velice těší. Takže vážení přátelé, přeji broumovskému fotbalu fyzické zdraví, finanční zdraví, hodně úspěchů těch sportovních, ať je ta tabulka nahoře nebo dole a ať se nám prostě všem daří a za těch 10 let, až tady bude ta stovka, ať se tady sejde. Takže krásné odpoledne a ještě jednou užijte si to tady. Děkuji panu našeho tatínu Králové Hradeckého kraje a dovolte mi, abych zahájil už uvádění bromovských legend do Síně slávy, jak jsem řekl, jich tak už 25. Jestli dovolíte, uděláme to tak, že já vždycky se pozvu na pódium člověka, který uvede tu bromovskou legendu a potom vyhlásím tady jméno bromovského fotbalisty, který do té Síně slávy vstoupí. Dovolte mi, abych teď pozval na pódium paní starostku police Landetují Idu Jenkovou. Zároveň je dovolte, abych poslal nového člena Sítě slávy Broumovské Kopané, jejím pán Jaromír Louda. Jaromír Louda. Já bych se přesvědčil, že vás pamatuje, že je to dojemný moment, takže kdyby náhodou se tady chlapci fotbalisté rozplakali, tak jim to nemějte za své. Naopak je podpořte potleskem, protože do Síně slávy se nevstupuje každý den. A přeci jenom tohle jsou lidé, kteří pro Bromovskou Kopanou hodně udělali a určitě mají na svém kontě spoustu zdraví. Děkujeme, Jaromír. Na Miroslava Geislera. Poprvnilo se ty tady budou. Vás poprosím, abyste uvedli do Síně slávy Miroslava Janovského. Miroslav Janovský už bohužel není mezi námi, takže za něj chtěli přijímat tisíc na trpost pan Miroslav Janovský, vaši syn. Miroslav Janovský starší se narodil v západních Čechách, právě prožil na Zakarpatské Ukrajině. Na začátku války se rodina vrátila do Čech. Byl paví u Náchoda v tiskárně. V Náchodě se učil tiskařem, po válce se za rodiči přestěhoval do Hermánkovic, odkud odjížděl asi 4 roky do Kolomova. Kopanou hrál v Papí a v Kolomově závěr kariéry stál v Olivětíně. Jeho syn Miroslav Janovský je ten, který na svého lice předvírá polský neslávný pohledaný číslem 27. Takže rád jsem pana Václava Kotála, bývalého fotbalistu a současného trenéra České 15. A poprosím vás, že byste byli takový a uvedou s ním slávy pana Zdenka Macka. Vyvolení 20 zažívá v fotbalem žádný
má 30 let v závěru kariéry, trénoval B tým. Potom se 5 let věnoval žákům Slovanu a vedl i Brnovský tým. To je pro prezidenta Vaska. Tým závěru v pokutavé pořadové číslo 28. Ty vole, ty jsi jak malý kluk, ty vole, pojď sem, vole, to je díka. Mě se možná, když jsem se zajímalo, ale to zvedí, co si pamatuju, dával v záloze a jak to se to vyzýval proti hráčům a ty jste viděli, jak vlastně se dostal s těmi, kteří mu chtěli gratulovat, až to bude úplně klajně soupeře, aby možná zautočil, to byla taková vzpomínka na aktivní léta. Takže děkuju moc, děkuju panu Václavu Potálovi a poprosil bych Jiřího Lindra, brankáře klubu Hradec Králové. Poprosím tě o zbytek hodky a odvedu si mě slávy Honzo Majďáka, respektive Jana Majďáka. Dnešní návrh v roce 64, to je zvláště slovo do druhého, v Rusku hrál. Poté v roce 72 let hrál svůj první zápas za A tým a hned střelil dvě branky. Původně se opět vrátil do Brnova, kde za A a B tým odehrál 263 zápasů. Ve kterých nastřílel 121 branek. Krásek je za Litovice. Věnoval se také trenérské práci. Honza Majďák, ještě jsou něco přelezmy, přelezmy si ještě tašky. To už neunesu. Krátce, jo. Ale chlapi, pohodě, díky vám. No, my to pýtáme na stůl pořád takovou maličkou improvizaci, protože improvizace nemůžeme mluvit v tuto chvíli. Ale s Honzou jsme se domluvili, že Honza má něco na srdci. Takže Honzo, já ti dám mikrofon a krátce pohovoř. Díky všem tvarníkám. Jsme jistí chodili na volejbal, tak tam fajdili, tak by pak chodili první. Díky všem fanouškům, chtěl bych, já nevím, zaspomenout chvilku na pár kámošů, kteří tady nejsou, Váďa Machu, Váďa Ohejdu, Věra Šlapku, Standa Okrovic, Dobrota, chtěl bych chtěl poděkovat taky. Je to slyšet? Ok. Můžeme ještě víc, ale... Dobře, dobře, já myslím, že jste tady mluvíte, každopádně vzpomněl na předvolecký okolik, on sám řekl, že to bude nesvědčit lovy. Že to jsou lidé, kteří se možná nikdo do ty svině slávy nedostal, ale hodně znamenali pro mužstvo. Takže to je Honza Majďák. Já bych ještě jednou poprosil jsem ke mně na toto pódium pana Miroslava Gejzela, obchodního ředitele Webiklubu, který byl tak hodný, ano, ano. A poprosil bych vás, kdybyste uvedl do svý neslávy skvělého brankáře. Josefa Marvíře!
se od pořadatelů této akce, od iniciátorů. Ruch nemocnou klukům děkuji, protože už po třetí uvádí na domovské poklesky do Síně slávy a vy jste si určitě všimli, tak pro mnohé z nich, pro většinu z nich, pro velký okážek. Děkujeme. Kátor, který přibíhá takhle jako během celého svého fotbalového života. Myslím, jste spolu hráli, ne? V jednom mužstvu. Ano. Takže tak to nebudeme rozebírat a pojďme si uvíc do Síně slávy. Pana Václava Víta!
jsem za svého tatínka pro idolitovou tašku, která je uvedl do Síně slávy. Tak, já si myslím, že můžu teď tleskat, tleskat i Janu Buchtovi, za které já říkal svým syn, Lukáš Kutka. Který se poučil, kde jste mohli postavit. Mohli jste dostali takovýto ceremoniál, který jsme místo svého otce všechna podvěření k tomu, aby byl člověk Síně slávy. Takže tohle je Lukáš Kutka, poprosil bych pana Pavla Hanečka. Pavel, to je dobrý bránek do toho každému, který jsou tady do Síně slávy, to jste tady domy manifestovali a pak samozřejmě ti, kteří tuto akci pořádají. Takže děkujeme Lukovi Buškovi, tuce. A tím je Milan Kovary. Milan, to je pravné. Co tohle začínalo? Žád promluvil do Slovenska léta, odkopal v a v roce 78 se vrátil do Brumova, ale jenom odkopal přípravy. Promluvil a sedně hrál Pesel, tady potom ještě v Hejtmánkovicích. Už v roce 79 začal trénovat mladší žáky. Následovalo působení u starších žáků na Rostu. Trénování vydržel asi 12 let. Z jeho odchovanců měl jsme Pavla Krmaše a Ondru Hersána, kteří dotáhli daleko z Brumovské Kopané. Děkuji moc krát, díky. Za skvělou práci. Milan Kovarik je poslední, protože uvedeme do Síně slávy. Takže máme tam 16 nových osobností, členské lidé tady zůstanou, je to tak. Budu vám k dispozici, můžete jim pogratulovat osobně, můžete se s nimi povídat třeba o tom, jak je to, kdo vám ty hráli aktivně fotbal, kdo byli funkcionáři tady v Brumově, bylo, protože každý rok nebyl úspěšný a tyhle ty chlapy samozřejmě byli u toho, kdy Brumovský fotbal byl nahoře i dole, to je vždycky každé kariéry, každého fotbalistu. Takže já vám moc krát děkuju, že jste se dorazili, zůstaňte tady, protože to skoro nejlepší teprve přijde. A to je fotbal Brumovského mužstva se Spartou. Ještě ráda předala. Jaká říká je ta počká tady, že to nejlepší ještě přijde. Nás čeká ještě polčas zápasu jedno ocenění, zvláštní ocenění budeme rozdávat. Jak tam musí bohužel odpracovat nehodě, takže uděláme to teď. Jakar s náma absolvuje už třetí rok předávání legend. Mimochodem je autorem almanachu Brumovského fotbalu k 60 letům. Nabízí se teda teďka, že za 10 let, máš na to 10 let, že bys udělal ke 100 letům. Je také autorem hymny Slovanu Brumov. Takže Jardovi Špolákovi udělujeme ocenění za kulturní obohacení brumovského fotbalu. Tak to je pro mě strašně důležitá publikace, protože to bylo tuším v roce 87, tak jak. A tenkrát jsem dostal v životě svůj první honorář za to, že jsem něco napsal, to, ale ten, za ten Brumovský almanach. A ten honorář, protože tenkrát my, když jsme tady tuto Brumovskou kopanou něco dělali, tak jsme vždycky dostávali poukázku na párek za 5 korun a mohli jsme si ho tady koupit do toho zápasu. A tenkrát ten honorář byl druhý, byla druhá poukázka, to byl druhý. Druhý párek, takže to byl můj první honorář. Děkuji, že hraje Humpa zase, skvělý nápad. A tady máme si... Jasně. Takže děkujeme ještě jednou, ta Humpa je správně, protože je to hit skupiny Creative Young Champions. Mladenci, kteří pořádají dnešní ceremoniál, tak ještě teď poděkujeme ten, kteří přijali, aby dostali do Síně slávy lidi. Jarko! Jarno, prosím, že paní starostka se podívejte. Tak ještě poprosím, nejdřív dáma paní starostka, police na metodí by byla tak ráda, chtěla mikrofon, takže já ho učím. Děkuju. Je mojí milou povinností předat, a já jsem se domluvala komu, takže Jardovi předsedovi oddílu a zároveň starostovi města Brumov pamětní list,
fotbalovému oddílu Slovan Bromov k 90. narozeninám. Zároveň bych ráda poděkovala všem maminkám, přítelkyni, babičkám, které sdílejí se svými syny, vnuky a manžely to fotbalový klání, protože věřte tomu, mám to za sebou, není to jednoduché a mě už to začíná znovu, protože náš pětiletý to věk už zase vstoupil na trávu. A je to tak dobře, protože fotbal byl, je a věřte, že bude, což mu přejeme. A já se strašně těším na to, že opět začne derby Broumo, Police a Jedno. My vám to nedáme. Jo, mě to strašně mrzí, ale dopadlo nedá, že se spolu nedá se nic dělat, ale je to naposled, kdy postoupíme na rozhovor vás. Červený zůmky můj dneska s Valtem. Dobrý. Byl Honza Majdák a všechno se všechno už dostal mikro Honze Husty. Víte, když jste nerozuměli, řekl, že to je všem Honzu, to je další, kteří mají dneska svátek. Takže všechno je lepší všem Honzu, jestli dneska mají svátek. Dobrý večer, já bych vás chtěl pozdravit za Královéhradský krajský fotbalový svaz a okresní fotbalový svaz v Mátově. Chci vás poděkovat všem organizátorům za tuto krásnou povedenou akci. Musím říct, že jsou vám dobrý. Dalším Pecku! No, vrdí se mi do šplajců! Chlapi, děkujeme! Ona to už nezbyla to špravovat. A poslední za celoživotní přínos fotbalu získává Miroslav Tesárek. Tam to počítá. Tak, no, vody. Tam je tam.